Kriste, se už konečně uklidně, praba! Pomoz mi to sem přinést. No, vole, máš to tady, vole, nožík, tak, vole, rozvezmu to, rozříznu to tak. No, výbor, kora! Škrce, já jsem bílý jako kokainový muž. Já vypadám jak vajíčo. Kde je moje čipička? To mám po dědečkovi. No, dobře, ty máš to poděnový, vole, po babičce, by to tam dostat. Není problém, no tak dělej, vole, co tam děláš? Neříkej mi, že tam zase chlastáš. Já nechlastám, probá, to ten stromek je možná nachcanej jak svině. Tak ty to uřízni, tak, problém vyřešen. Do prdele. Žiješ? To se mi povedlo. Tak je na čase vytáhnout můj medicínbal po dědovi. Zase po dědovi? Ano, po dědovi. Mám tady tenhle medicínbal mezi těma kuličkama. To není medicínbal, to je stoják. Ne, je to medicínbal a drž hubu. Víš tu, co je to medicínbal? Ne, nevím, a je mi to docela jedno. Dobře, tak to respektuj. No, já si myslím, čum na to. No, tady je trošku problém. Hele, mně to přijde úplně krásný, rovný. Počkej, mám nápad. Tak, vezmu větvičku a tady tohleto. Tak, já ti ukážu, jak to bude krásně rovný. Tak, tady to uříznu, tak, opatrně. Hlavně neušmyknout ruce, jak mě to babička učila. Babička? Ano, babička. A proč ne táta? Protože tátu nemám. Aha. Tak, uříznout, šmík, šmík. Ještě, to je zajímavý. Podívej, to tam dělá. Tak, přišroubuju, opatrně, tak, našroubuju. Co na to říkáš? No ty vole, já vlastně ani nevím. Co to je? To je tvůj medicínbal. Takhle nevypadá medicínbal ani v Africe. Víš, já si jdu oběsit, vole. Cože, ty se jdeš oběsit? Začím oběsit ho strom. Dobře, tak já ho oběsím. Výborně, a oběsil si lustr, to teda dokázal. Ne, já oběsím ten strom. Tada! No ty vem ho svát pan za krk, ne? To je jedno. Ne, můj medicínbal. A ticho s medicínbalem. Pozor na lustr. Aha! Ty debile, co jsi to udělal? Já nic, to lustr. Ty prase, vole, tak se až podobluvne. Já tě zabiju, vole, jak tě ta babička vychovaná, proba. Rodný, tátu nemá, babičku nemá, nebo má, já nevím vlastně. Čípni! Takže, kam jsem to slyšel? A tady, to je můj košík po babičce na prádlo. A prdele, já tady řeším nějaký skurvený problém. Co jsi to říkal? Nic. No já si myslím, takže, tak, ty vole, co to je? Ti ukážu, vole, chcípni, jajzle, chcípni. Zatím se ani jednou netrfil, ale dík, že tím propaguješ můj plán. Já ti dám, vole, propagaci tvého plánu, chcípni už! To prdele, já se nemůžu trefit. No, to je nádhera. Ty vole, já už se nechci trefit, už umří. Nemyslím si, ale myslím, že jsi vyrobil náš nový domácí stromeček. No ty vole, to je hrozný. Ale buď ticho. Tak, co jim ještě máme? A tady je moje rudé náměstí. Je to stříbrný. Na to jsem se tě ale neptal, že... Ty jsi mi rozbil televizi! Ty hajzle. Nikdo si ničeho nevšiml rozhodně, ne. Tak. Tady máš další věc. Ty vole, Narnie. Už jsou tady. Už mě zají baňku. No nevadí. Moje baňka. To byla moje oblíbená, ty hajzle. Já tě zabiju. Já jsem nechtěl. To může tě dát. Já ti dám, ale nějakýho tvojího dědu. To byla moje oblíbená baňka. Tak. No a vidíme, co bolestím já, tak to drží. Ale prosím tě, drž hubu, vole, já to nemůžu, je ten strom je tak na hovno postavený. Co jsi tady, vole? To kurím ti tam dává větve. Nedobrovolně, ale jo. Tak, to je nádhera. A tady je svícen. Krásný, malý, roztomilý svícen. Ti do prdele nějaký svícne, vole, tady to schodí, vole, čo, vole, tady, vole, tady okna, vole. Neřekl jsi nějak moc za sebou, vole. To je úplně jedna, vole. Dobře. Tady ty světýlka ze střechy. Tak. Dobře, já to tady namontuju. Tak. No. Ještě se trochu učím. A mám nápad.
Tak, pořádně to stáhnu z té střechy, vezmu židli, vezmu tohle, dám hřebík a tada, mučící nástroj vynalezen. Že tam dělat mučící nástroje. Já ti říkám, že tady budeš dělat strom a je mi jedno, jak dlouho to bude trvat. Drž hubu, vole. Tak, tady dáme stromeček, tak, světýlka, no jo, to bude krásný strom. Tak, tak co je s tím? Kurva, už! Pusť se! Pusť to! To prdele! Ježiši Kriste! Vidíš, co jsi způsobil! Všechny baťky jsou v prdeli! To byly moje medicínbaly! Já ti kašlu na ti tvoje medicínbaly. Co má v tom sklepě tady? Tak. No, vezmu tady nějaký zbraně z druhý světový, tak. Zapomněl jsem tady Colt. Tak, ty ajdle! Přejď mi tady brát věci. Špatný baštější, no mám, já ani nevím, tady to je všechno, tady to je domeček po babičce. A vezmu si třeba tohle. To je ale nádhera. Já si myslím, že lepší strom nemá nikdo. Já bych řekl, že lepší strom má i mrtvej ukřižovaný Ježíš, když byl pověšen. On byl pověšen. No na kříži, ne?